Trouxe um pouco de ideia, se é chata de errante. Nerušit. Jsem si nastavil režim. Jsem tady, abych vyvěštil na příští týden. A tedy od 13. Ty jo, od 13. září. Toto letí. Mně to tak letí. A tím je to čím dál víc. Už začínám rozumět našemu třídnímu učiteli, když na začátku roku vždycky řekl, už jsme ve skluzu. Nevím, jestli my jsme ve skluzu. Ale to se dozvíme. Já jsem se těšil, že zasednu a natočím kartovzlet. Protože se sám nemůžu dočkat toho, než se něco jako poskládá veřejně. Nějaký obrázek. Mám otevřený dveře na balkon, je teplo a Málka tam je. Tady, mám tady po sobě, že jsem se s ní tady mazlil, muckal před chvílí. Tak jenom abyste věděli, že všechno je v pořádku, když slyšíte auta, klepat sousedku prádlo a podobně. Připravil jsem se tady poměrně dost karet, protože i když jsem si to tady představil, zase mám všechno daleko na dosah ruky. Tak jsem to teda tady připravil, říkám a uvidím, co z toho vezmu. Asi začneme kartou jak nahoře, tak dole. Teda ta mořská pana, ta mě vypekla. Já jsem ji mimochodem namaloval. A vůbec mi to vlastně ani nedocházelo. Povídám vám tady o mořský paně a pak jdu a namaluju si. A mimochodem dal jsem ji do galerie, ocenil jsem ji strašlivě vysoko a říkal jsem si, když ji někdo koupí v galerii, nemyslím na svém webu, tak budu mít vyděláno na ten projekt Ahava. No, ale to je věcí nebes, jestli se o to postarají, jestli to vůbec má být, že jo, a tak. No, knížka stála na korektuře. Říkám to proto, že na druhé straně je někdo, kdo si ji už umě. Jo? A penízky mám stranou, pokud bys chtěla, penízky ti pošlu zpátky, abys nemusela tak dlouho čekat. Jo? Tak. Karty jak nahoře, tak dole. Karty jak nahoře, tak dole na ten nadcházející týden. Co máme vědět? Co máme vědět? Co máme vědět? Jestli vůbec něco. Jsou prostě určitý karty, který mám rád, a určitý, který ne, a který se mi ani po těch letech nějak jako nechce vykládat. No dobře, padla nám sem karta Mikrokosmů. Já ji nechci vykládat, protože mám pocit, že ji nerozumím vůbec, ale hlavně, že jsem ji vytvořil. Mikrokosmos. Tak, pojďme si to přečíst. Princip nahoře, vesmír v tobě. To se po nás chce. Vesmír v tobě. Jako kdybych si měl já sám večer sednout na kraj postele, jako kdybych já sám měl v duchu odlítnout do vesmíru, rozhlídnout se tam, jaký tam jsou konstelace a s tím nastavením se vrátit do svýho nitra a udělat něco jako momentku cvak a mám ten vesmír v sobě. No tak si to já představuji. Takhle mi to teď chodí. Princip dole, ty jako mikrokosmos. Tedy to slovo mikrokosmos v téhle kartě je prostě ten malý vesmír. Já jsem malý vesmír. A může mi to dát určitou úlevu, je to hrozný. Ale každý z nás se cítí nějak. Každý z nás se cítí naprosto jinak. Každý z nás si do nitra otiskne jiný část kus vesmíru a možná proto bychom měli vlétnout z duchu do vesmíru a
otisknout co největší kus. Nejenom nějaký kousek, nějaký vesmírný bitvy nebo vesmírný černoty. Ale i zářivý hvězdy a zářivý galaxie a pozitivní energie a ticho. Podstata bytí jako syntéza. Podstata bytí jako syntéza. Když otisknu vesmír do sebe a uvědomím si, že jsem mikrokosmos a to, že se ve mně věci dějí tak, jak mají, protože já jsem mikrokosmos. Já jsem odrazem většího celku. To, co je ve mně, je i nahoře. Tak si uvědomím, že je to v pořádku. Podstata bytí. Podstata bytí je syntéza. Podstata bytí. Co je podstata bytí? Ráno vstanu, udělám si čaj, kávu, pohybuju se v rytmu, pohybuji se ve vykreslených kružnicích, svých trajektoriích, řekněme. A to je podstata bytí. Mé trajektorie v prostoru. Uvědom si svou trajektorii svého dne. Jezdíš do práce, tam zpátky, jakou trajektorii vytváříš? Čáru, kruh, trojúhelník. Já jsem léta chodil v trojúhelníku. Co vy? Mikrokosmos. Napiju se kávy. Je dost nepraktická ta karta. No ne? Jako co praktického mi přináší? Nic. Můžu se něčeho chytnout? Ne. Jenom prostě něco konstatuje. Ty jako mikrokosmos. A dodává, no tak se z toho nezblázni. Když víš, že děje procesy v tobě, v tvém nitru, jsou procesy nějakého většího celku, tak se s tím nestotožňuj. Podstata bytí, podstata tvýho bytí leží úplně někde jinde. No. Anděle hvězdného Avalonu. Neboli Ahva je Deus, Eam Sha. Ne, Ahva je Deus. Sha je zvuk vesmíru a znamená tady a teď. Ale když chci říct anděle, tak to je Ahva Iri. Protože to je z dračí řeči, ne z endralonštiny. Ahva Iri, Deus Eam. Deus Eam je hvězdný Avalon. Tak. Ba-pa-pa-pa-pa. Teď si připadám jak tam. Pa-pa-pa-pa-pa. To je vlastně takový okýnko. Hoštický, ale desenský vlastně. Teď jak mám otevřený ty dveře, jak říkám, to je jako kdybych tady vlastně takhle vyspěvoval. Tady vyspěvuju nějaký svoje duchovní pravdy. Co kdyby je náhodou někdo slyšel dole na parkovišti. Ježiši. Tak, tak. Jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Ó, tak co vím. Ó, Koveziel. Koveziel. No, protože co? Protože Koveziela jsem cítil během zasvěcení do
To je právě taky další věc. Zasvěcení od andělu hvězdního Avalonu jsem cítil hodně Kovezila. Proč? Pojďme si ho přečíst. Hluboký rezonátor vědomí galaxií. Vesmír v tobě a hluboký rezonátor vědomí galaxií. Ha, k čemu nás to tady vede? Píše Kovezil. Jak naplníš své životní poslání? Kam zaměřuješ svou pozornost? Lehkost je pouze tady a teď. Šá. Ne v minulosti a ne v budoucnosti. Představ si, že tvá situace je vyřešena. O, jak velký úkol. Energie anděla Kovezila se manifestuje skrze tebe. A chci říct, že to zasvěcení od andělů, a procházím teď velkým, obrovským vnitřním procesem, kdy odkládám minulost a upřímně odkládám určitou cestu a dělám a přináším různé oběti. A fyzické, jakože odkládám fyzicky určité důležité propriety svého života, když to tak řeknu. A energie anděla Kovezila se manifestuje skrze mě, stejně jako zasvěcení od andělů. A proč říkám od andělů? Protože to je pro mě velká zkušenost, nechat se zasvěcovat od andělů. Ne mistrem, ale od andělů, přímo od nich. A proč to říkám? Protože Kovezil, když jsem ho tvořil, tak inspirací pro něj byly pole kolem Oslovic, kolem meditačního centra, kolem celé té oblasti. Chodil jsem na výlety a chodil jsem kolem rozorané půdy, kde to byla taková ta čerstvě rozoraná půda, kde byly takový ty velký kusy té hlíny, ještě takový bahnitý, těžký, jako kdyby zde člověk chtěl rozkopat motičkou, no, tak to tam bude celý den. A úplně jsem cítil tuhle energii. A kladl jsem si tyhle otázky, jak naplním svoje životní poslání. A je to o té pozornosti, kam ji zaměřu. A představoval jsem situaci celou, jak je vyřešená. A je to ten život, který žiju dneska. A teď, během zasvěcování od andělů, už jsem sdílel někde ty obrázky, asi v dopise, bahnivý pračlověk Ašrk. Já říkám často Aechrk. A sám ještě nevím, která výslovnost je správně. Ale tuším, že bude záležet pouze na tom, jestli to slovo se překlene k dračí nebo andělské řeči. To je poslední věc, kterou potřebuji vyřešit, než knihu pustím do oběhu. Drobnosti ve výslovnosti. Tak. Kovezil. Takže co nám přináší pro tenhle měsíc? No, hlubokou lidskou zkušenost. Pračlověčí. Kdy se konfrontujeme se svými pravěkými strachy. Kdy odhozujeme moderní háv. Proč? Aby se skrze nás něco manifestovalo. Hluboký rezonátor vědomí a vesmír v tobě. No, nepřijde vám to zajímavý? Jo, jak dvě karty po sobě se nám snaží říct, že jsme hlubokými rezonátory s univerzem. My jsme vlastně takový trafostanice. Chápete to? Děcka, jsme trafostanice. No, informace jako informace. Nemusím tomu rozumět, že ne? Jo, kdysi jsem musel rozumět všemu, dneska už ne. Vydá ho. Jediné, co to bude chtít, je hodně, ale hodně meditace. Hodně meditace. Jo, protože Mark rozmeditovává naprosto všechno do úplných zákoutí.
prostě jenom hodně meditace. Ale abych nebyl skoupý. Vezmu si tady skriptíčka a podívám se do nich. A možná si kousek přečteme. A nebo celý si to přečteme. Proč ne? Jsem velmi ambiciozní člověk, ale nikdo by to do mě neřekl. Vždy jsem se rozdával druhým a teprve teď přišel čas, abych pomohl sám sobě. Ale než jsem to pochopil, dalo mi to hodně času. Všechna pomoc druhým byla jen zástěrkou pro mou vlastní ambicioznost. Ta byla přednější. Člověk nechtěl, ale přeneslo se to i do vztahů. Každý můj pokus navázat styk byl o tom, jak dostat od člověka to, co mi nechce dát. Je to věčný zápas. Nechápu, proč se mi dějí určité věci. Říkají, že je to moje chyba. Prý jsem je zneužil. Můžete mi to vysvětlit? Tak se nám představuje anděl Mark. A pojďme si přečíst, co říká dál. Tak tohle jste nečekali. Dali jste mu svoje srdce a teď se cítíte zneužití. Dali jste mu srdce a on pak udělá takový úskok, protože má své zkušenosti. A to vás překvapí ještě víc. Nerozumíte tomu. Protože ještě teď skrýváte skutečnost. Bojíte se říct nahlas pravdu. Je to tak jednoduché. Jen strach vám svazuje ruce. Jinak by to bylo vyřešené, ale není. Nikdy nebude. Protože jste se už rozhodli mlčet. Rozhodli jste se nejmenovat. Nikdy totiž nebyl váš a patřil jinému. Padlý anděl Mark stělesňuje princip zamlčování něčeho, co nechcete říct nebo nemůžete říct, protože jste vázáni svým rozhodnutím slibem. Ptáte se, co vnese jasnost do problému? Jedině vlastní rozhodnutí nést důsledky svých činů. Padlý anděl Mark může vnést do vašeho života zkušenost partnerství ve třech. Přemýšleli jste někdy o tom, co by vám taková zkušenost dala? Pokud zjistíte, že váš partner má ještě jeden vztah, uvažujte, čím jste si tuto situaci přivolali. Nechte plynout své skutečné pocity, ale závažná rozhodnutí nechte na pozdější čas, teď je voda moc neklidná. Tato karta je o nevěře a o otázkách s ní spojené. Jak můžete být nevěrný, když nemáte stálého partnera? Jak můžete být nevěrný, když jste milencem? Jak můžete být nevěrný, když nejste věrný svému srdci? Padlý anděl Mark jako karta pro tento týden. Právě tento týden můžete navázat vztah s někým, kdo už nějaký vztah má. Možná jste nečekali, že se toho zúčastníte. Ale jaké to je být tím milencem, milenkou, která stále čeká? A jaké je to pro tu ženu, muže na druhé straně trojúhelníku? A jaké je to pro toho, kdo neví, co hledá? Tento týden vám možná dá rozhřešení. Překvapení je na cestě. Klíčová slova. Milenci, milenky, manželé, manželky. Prostředníci. Odpovědnost za vztahy. In flagrante. Pasti, pasti, pastičky. Ne, abyste někomu ufikli péro. Ježiši, Věra Chytilová už je nahoře, dohlíží na vás, tak jenom aby náhodou. Zmínit se to musí. Pokud si přejete vztah, žádejte si o osobu, která nikomu nepatří, jinými slovy je nezadaná. Pokud jste navázali vztah s někým, kdo už je zadaný, uvědomte si následky svých činů a rozhodněte se, jaké kroky v tomto vztahu podniknete. Buďte spravedliví. Pokud je situace nejasná, zeptejte se dobrého přítele, co dělat. Jedinou cestou se zdá upřímnost k sobě. Nebojte se však, život to již připravil. Situace se dá do pořádku přirozenou cestou. Nezasahujte, nehledejte řešení. Ostatní andělé jsou na cestě, aby vám pomohli. Komplikace jsou jen dočasné.
odevzdejte pocity viny, prožijte svůj smutek, ten je cestou k uvědomění. No, to jsou informace, které jako nesouvisí s tím výkladem, ale souvisí s tím, co žijeme. A to je taky nějaký odraz v tom našem mikrokosmu. Jo? A myslím si, že pro mě třeba bylo velmi léčivé číst ten úvod, protože jestliže Mark nás má jakby vést k pravdivosti, tak vlastně mohu s klidem říct, že ano, že ambiciozní jsem byl, ano, je to tak, jak to Mark popisoval, ale neznamená to ještě, že to musím posoudit, jakože je to špatně. Dává vám to logiku? Jo? Že nejde o to se jako bránit té pravdě. A je jedno, jaká ta pravda je a jestli ji někdo o vás řekne. Dobré je vědět, že se nemusím bránit, že jo, takhle to mám, nebo takhle jsem to měl, teď už to mám možná jinak. Že ten moment, kdy druhý na nás útočí s nějakým přesvědčením, že nás nachytal na švestkách, tak vlastně naši, nebo mou, vaší jedinou obranou je to vlastně vědomí sebe sama, bez pocitu viny. Jo, takhle jsem to měl. Jo, když někdo řekne, a byl jsi takový makovej. Jo, máš pravdu, takovej jsem byl. Ale jako ne ve smyslu ho šokovat, ale jo, máš pravdu. Že největším jako chytákem, když chceme rezonovat teda s vesmírem, je jakoby popírání nějaké jakoby skutečnosti, nějaké vnitřní opravdovosti, jo, motivů, jo, tak a taky se dá určitá věc nahlížet z různých úhlů pohledu, jo, tak jako Mark třeba hovořil o ambicioznosti, tak ale to neznamená, že tam nebyly i třeba jiné motivy, jo, zrovna teď vypíchnu tenhle. Jo, je to důležité. Je důležité to pomenovat. Ostatně mně přijde, že za ty roky se náš vztah taky jako dost proměnil. Nemyslíte? Mně to tak přijde aspoň. A pořád se proměňuje. A jedno je takový a po druhý je makovej. A tak to je. No, když jsem se na začátku ladil, chtěl jsem sáhnout po symbolonu. Ale ne z důvodu, že bych chtěl někoho kárat pomocí karet, ale spíš ulevit. A mě chodilo vytáhnout 5 karet a vy si jenom sami pro sebe teď řekněte, kterou z těch karet chcete jako pořadí slyšet. Jo. A protože já přečtu ke každé té kartě jenom výsledek cesty, tedy jenom nějaký druh určitého pochopení. Jo. Takže já si třeba v duchu řeknu, aha, už vím. A budu si poslouchat jenom výsledek cesty té karty. Já si tady takhle rozložím. Jsem říkal 5, že jo? 4, 5, tak. A jako první kartu. Je pěkná. Pojďme si přečíst její zisk nebo její výsledek. Pokud jste si vybrali tuto kartu, tak. Víš, že tvé vlastní poznání, tvoje duchovní výtvory mají hodnotu, která je významná a platná jen a jen pro tebe. Nemůže si ji od tebe nikdo koupit a ty si ji také nemůžeš koupit od nikoho jiného. Poznání vyžaduje, aby bylo vytvořeno tebou, aby bylo takřka vlastnoručním výrobkem. Dobře. Druhá. Na konci tvé cesty stojí proti sobě obě protichůdné stránky v rovnováze. Jsou rovnoprávné a stejně důležité. Neodstranilo to přirozeně jejich neslučitelnost, ale ty už chápeš, že existují oba aspekty, vážíš si jich stejně a přikládáš jim rovnocenou hodnotu. Začínáš znovu tušit, co je to ráj,
A ve chvílích vzájemného střetnutí a poznání na začátku a na konci dne se ti o trochu víc rozbuší srdce. Třetí. Naučil ses být trpělivý a teď můžeš být klidně pacientem ve smyslu slova patient, trpělivost. Dospěl si až k trpělivému snášení nevyhnutelností triviálních, drobných, průměrných a obyčejných věcí každodenního života. Čtvrtá. Se musím prohlídnout. Až když jsme si dovolili být dostatečně dlouhý čas dítětem a užili si uspokojující dávku vzdoru, zlosti a hněvu, můžeme uzavřít příměří se svým malým tyranem. Pokud ho budeš moci i ty vzít do náručí jednoho dne, jak už to s malými dětmi bývá, s hlubokým vzdechem či zasténáním a v sladké únavě s ním splynout. Potom ho budeš moci i ty vzít do náručí jednoho dne, jak už to s malými dětmi bývá, s hlubokým vzdechem či zasténáním a v sladké únavě s ním splynout. Taky ta půda tam, ten koveziel. Něco mi tam chodí jako... s dítětem, jakože dítě ve mně, dítě ve vás, dítě v nás. Potřebuje v určitý fázi života jako vystoupit a potřebuje cítit péči a něhu. Tak. Proč se tolik vyptáváš? Lidstvo je řízeno neměnným osudem. Tato slova delfského orákula jsou napsaná na zde chrámu, stojícího v cíli tvé cesty. Pochopil jsi a akceptoval, že otázka viny či neviny je součástí tvého lidského bytí. Stav mimo vinu a neposkvrněnost existoval jen v pradávných rajských časech před vyhnáním člověka z Edenu, před poznáním dobra a zla, když pachatel a oběť ještě nebyli rozděleni a když byli jedno. Tak to jsou karty symbolů. No, doufám, že vám přinesly určitou úlevu. Jako pro mě každá z těch karet je důležitá, některá víc, některá míň, ale nemůžu říct, že by žádná z nich nepromlouvala k tomu, co se teď jako ve mně děje nebo v mém životě. Takže možná, že potřebujete skutečně taky teď trochu té úlevy toho poznání, že i má cesta, kterou jdu, má určitá zakončení. Že to uvědomění drobných procesů, které probíhají, že mají i své konce, mi může dát úlevu, jo? Že přestanu nějaké věci řešit. Tak, co mi tu zbývá za karty, které jsem si připravil? Moudrost krystalů. Tak jenom takové jakoby doladění. Jaká informace. Ne, chodí mi tři. Tak první. Brazilianit. Flexibilita. Jsem flexibilní a svobodný, abych byl sám sebou. Flexible and free to be me. Nevím, já teď nad tou kartou přemýšlím. Tady trošku se tady kotím. Jo.
Proč bych nemohl být flexibilní? Můžu být flexibilní. A třeba jsem nemohl být flexibilní a teď mohu být flexibilní. Třeba můj život byl rigidní a teď už není rigidní. Třeba předtím bych se zlomil a teď už se nezlomím. Free to be me. Dát si svobodu být sám sebou. Jako... Můžu být flexibilní a můžu být sám sebou. Golden calcet, zlatý calcet, inspirace. Jsem inspirovaný ve všem, co dělám. Už ani nemůžu ukazovat karty. No, v čemkoliv, co dělám, můžu být inspirovaný. Nemusím v tom být mistr. Je jasný, že když maluju obrazy, tak Francesco Goya ze mě nebude. Jo, třeba. Nebo bude, já nevím, ale teď není. Rozumíte mi? A není to důležitý. Můžu být inspirovaný něco jako udělat, ale nemusím být v tom mistr. Což spoustu lidí nechápe. A mají pocit, že když nejseš mistr, tak nemůžeš dělat nic. Můžeš. Můžeš. Můžeš dělat dokonce i víc věcí, než dělá mistr. Protože mistr může být omezený tím, že je v rigidním světě, ve kterém se od něj něco očekává. Nějaký výsledek třeba. Nějaký standard. Tak, rubín. Záření. It's time for me to shine. Je tady čas pro mě zářit. No jo, no tak když si to nahoře myslej, no tak asi jo. A musím posuzovat, jako jestli jsem dokonalej. I nedokonalý kameny zářej. I věci, které nejsou krásný zářej. Je to tak? A možná tím jsou krásný, že vyzařují světlo a přitom jsme to do toho vůbec neřekli. A naopak krásné věci, jak se říká, není všechno za to, co se třpití, ale vyzařují vůbec. A nebo vyzařují ale málo. A nebo vyzařují hodně, ale to člověk pozná. A proč bych já nemohl vyzařovat světlo, i když třeba, jo, zrovna teď vesmír ve mně otevřel nějakou temnotu. To neznamená, že nemám svoje záření, nemám svoje světlo. A jako poslední karty, které jsem si tady připravil, jsou taroty rock'n'rollové věštkyně, ona jim říká nějak, teď nevím jak, ale myslím, že rock'n'roll, rock'n'rollový tarot. No, tak. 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 Arrival, success, ambition, ambice. Máme tady znovu ambici, kterou jsme měli už v Markovi. No, to nevypadá, vy to možná vidíte jakože pěkně, ale já si tu kartu musím, že ona je opravdu velká, musím dát hodně daleko, ne protože neumím číst bez brailí nebo s brailema, ale protože ty písmena jsou tak velký a tak pokřivení, že nejdou přečíst, jakože člověk opravdu... Přijde mi divný, že se tady píše o adventu, ale možná... možná si to myslím, že se píše o adventu, ale není to náhoda, že to vidím, protože to jsou v angličtině dvě slova, které já spojuju jako jedno a vylučuju z toho jiný písmeno, protože tady to funguje tak, že vy tady přečtete slovo success jako úspěch, ale zároveň tady můžete přečíst advent, ale taky můžete přečíst set jako smutný, že to je takový tetris v podstatě věštecký, jo. Takže chodil mi advent, tak zřejmě máme teď v sobě nastolit energii adventu. Jo, že vlastně mi pomůže v tom jít domů na srdce, když teď aplikuju to, co dělám během adventu. Těšení se na dárečky, obdarovávání, třeba pečení cukroví. Já neříkám peč cukroví, upeč strudel. Udělej si doma jakoby pohodu, klídek,
jo, domov, vylaď svůj domov. Protože jinak co? Sad. Smutek. Jinak přijde smutek. Nebo jinak tam bude smutek a nebudeš ho mít kam zařadit. Tak můžeš pro Boha mít, jestli mi chce říct smutný advent. Proč bys nemohla mít smutný advent? Teď nebo v budoucnu. Už tady nejsou ty, který máš ráda, nebo ses rozvedla, nebo nevím. Proč bys nemohla mít smutný advent? Ale smutný advent ještě neznamená zoufalý advent. A teď mě ještě napadá podívat se na jedno slovo, a to musím do Google překladače, protože tady přemýšlím, jako co by to mohlo být, ale nenapadá mě to teda. Pak to přišel a Málka se přišla mrknout. Dár teďka na balkoně. Ale já jsem za takhle úplná vent větrat, jako ventilovat. A to mě mohlo napadnout, že jo. Vyventiluj smutek, mi chodí říct. Sad, vent, smutný vítr. Ale není to vítr, ale jako smutný závan. Co když se nenaplňují mé ambice a jsem z toho celý smutný? CC, ještě mi tam chodí. CC. Cecílie třeba. Možná znáte nějakou Cecilku kolem sebe. Co pak, Amálko, máš tam nějakou plechu? A oh, to jak vykusuje. Nevím, proč mi tam chodí, nebo vidím tady ve spojení těch písmen slovo badminton, když to tam vůbec není napsaný. Ale možná jste v dětství hrávali badminton a možná, že je čas si ho zahrát jenom tak. Jako pro ten pocit, že se... Jeho, jsou to takový ty košičky, nebo já nevím, jestli tomu říká badminton ani. A já jsem žádný sporták, jsou takový ty košičky. A ty pálky a ping a ping. Jakože vás něco může vrátit do toho dětství, a teď se vrátím k těm kartám toho symbolonu, do toho dětství vytvoří to tu atmosféru bezpečí, pocitu bezpečí, a možná o tom je i advent, jakože i pocit bezpečí. Na druhou stranu, k tomu adventu. Chtěl jsem říct úplně něco jiného. Mě kladou na jazyk slova, který ani nevím, co mají sdělit. Dobře, k tomu adventu. Možná, že během adventu se něco podaří. Něco dojde ke svému naplnění. Koukám, co ta Amálka tam. Chceš jít ke mně, Amálko? Chceš jít ke mně? Že tady tak jenom koukám. Tak o, ať pozdravíš. No pojď se, pojď. No já nemám tak dlouhou dobu. No pojď blíž. Pojď ještě tady, pojď sem. Na pohoď. Ještě, co chceš. Ježišmarja. Ježišmarja. Mám trůn teď. Má vysoký ty opěrky a mám si myslí, že se zlomím přes něj. Já zase tak flexibilní nejsem. No tak pozdrav alespoň, když už jsi tady holka. Čau, draký čau. No, takže tak. Asi všechno bylo vyjeveno, řečeno, a něco se naplní o adventu, ale chtěl jsem říct u téhle z té karty, co jsem chtěl říct, že něco může dojít prostě k naplnění, něco se může podařit, už to možná je i tady, jenom to nevidíte, možná ani já to nevidím, možná to nemáme vidět, protože kdybychom to viděli, tak to ještě skaňháme na poslední chvíli, jo, že? Někdy do poslední chvíle nemám vědět. Tak, nějakou tečku, jenom tečku bych potřeboval. Mrkají tady na mě karty hvězdního poselství. Nauč se určité činnosti a řádu. No, je to pro mě informace. Uměl jsem to.
asi to umím, ale možná je čas to znovu nastolit. Jo, že v nových okolnostech, v nových povinnostech, je to jako kdyby se to člověk učil znovu. Tak. Vrocnopot je DSM šáv.